Tak určitě, že jsem se těšil na tento zápas, ta možnost tady byla. Po pár dnech, co jsem dostal od Ondry více volno, tak jsem to využil. A nakonec jsem si vybral tady ten zápas proti Lišni, že přijdu a seznámím, nebo pozdravím se aspoň s klukama. Samozřejmě to osmělení ještě přijde během příštího týdne, když začne tréninkové jednotky na Bazale. Tak já jsem věděl, že kluci mají dobrý potenciál, je to dobře namixovaný, starší, zkušený hráči s mladými, takže si myslím, že je na čem pracovat. Tak je to určitě složitější, ale ty dva týdny ještě máme k dobrou, než bude první zápas v lize v Jablonci a myslím si, že ta adaptace nebude žádný problém, protože ti kluci, tak jak jsem je na první pohled nebo první dojem na mě zanechali, tak je velice dobrý. Byli jsme určitě v kontaktu, nějaké zažitky chtěl vědět ode mě, jaké máme s reprezentačním mužstvem a samozřejmě jsme se informovali o důležitých věcech.